Ahoj, zdravím vás, Guru, zvenče bratra z dalšího dílu z mého FIFA 22 Ultimate Teamu Borci. Všetky vás tady zdravím, dobrý den, dobrý večer, dobré ráno, dobré poledne, dobré odpoledne a dobrou kámo noc. Přesně tak, všechny vás tady zdravím, vítám vás tu a hello. Jsem moc rád, že mě sledujete, děkuji moc za podporu, streamujeme pravidelně na Trovu, nové série se tři vychází tady na YouTube, tak se určitě podívej někdy na Trovu na nějaký streameček tříhodinový. Budu moc rád, když dojdeš trovo.lv/guru, zároveň děkuji moc všem za podporu, podobě členství, pokud se chceš stát členem a podpořit tak tento kanál, odkud máš v popisku videa anebo button připojit se a zároveň vyšel nový merch, točky a slyšíte tu hudbu, mikiny, trička, už jsou předobjednávky na další várku, tak si můžeš mrknout bráška a předobjednat si. Mně se zdá, že na konci dubna, na konci apríla se bude odesílat předobjednávky další, takže pokud chceš něco nejdřív merch doma, tak určitě si už objednej teď, kámo, ať ho máš. Trička, mikiny, je to tam, bratře. Jdeme co? Jdeme všecky zničit, přesně tak. Každopádně, hoši, kdo chodíte na streamy, tak jistě víte, že jsem otvíral Icon Moments pack, kámo, a padl Icon Moments puškáš, což je karta v hodnotě 3,5 milionů. To je zbíčko, stalo 700 tisíc a padla mě karta v hodnotě 3,5 milionů. A teď vám ukážu, jak vypadá můj mančaft momentálně, když mě padl. Hej, tady tuto pohádku okolo, kterou jsem tady nechal, tak tu už tady nebudem znovu vyskladávat od nuly, protože reálně, pokaždé, když natáčím tuto epizodu, jak vypadá můj tým, tak furt vyskladávám, kámo, Mendio, Sancheze, Bajího, kámo, Carlos Alberta, Zambrotu, Neymara a Ziyecha, kámo. To je fakt povídačka, vole, jak z trhu, ty vole, na vesnici, vole, kde jdeš kupovat, kámo, zemáky, rané, bráško, aby zněl dobrý, kámo, řízku, fakt jako dobrou, kámo, přílohu, přesně tak, bratře. Každopádně, borci, tady k těm obráncům a nemám co k tím říct, prostě čekám, až vyjde toc a třeba mě padne nějaká tocka, protože toc karty jsou většinou úplně přepalené oproti všem ostatním, takže momentálně se mi s tím hraje dobře a nepotřebuji změnu. Každopádně Neymar, hlavně to Neymar bych už rád vyměnil, kámo, to samé ten i Zambrota, ty vole, ale nemám momentálně moc coinu, abych kupoval nějaké posily, takže hraju s tím, je to v pohodě, kámo. Pokud se ptáte, jak hraje ten Davinson Sanchez, můžu doporučit, Davinson Sanchez hraje naprosto výborně s tím Bajím, je to fakt totálně dobré kombo a ten Davinson Sanchez je podle mě lepší než ten Bají jako. A Carlos Alberto je taky výborný, to jenom tak na začátek, každopádně, OK, jdeme se, jdeme na to. Jak jistě víte, na EZ-ko mě z nějakého, jo, Prime Icon Packu mě padl, kámo, Balak. Padl mě Balak, bráško, a já jsem musel podat Petita, já jsem tu hrál totiž Petita, Primeového Petita 90-kovo, nebo 90-kovo, ani nevím, co má, 90-kový Petit, jsem tady hrál Petit, už si mě víc pamatujete, FIFA 19, bomby, každopádně, nebo FIFA 20, už nevím, kámo, každopádně, padl mě Balak, tudíž jsem Petita prodal a hoši, pokud mě někdo uvažujete na tento Balakem, on má 68 mrčnost a jde to ve hře poznat, kámo, je to velký neohrabaný tank, což jako OK, bratře, ale já s tímto týmem hraju tak, že většinou skoro vůbec nebráním, on stojí nějakých 190 185, 186, takže je docela levný poměrně, bratře, každopádně jeho cena odpovídá tomu, jak hraje, jako kdyby měl, kámo, mrčnost 90, tak ta karta, věřím tomu, že stojí 600 tisíc třeba, ale nemá tu mrčnost, má malou stabilitu, jde to fakt in-game poznat, kámo, že se otáčí, kámo, jak tank, vole, Panzerkampfwagen Tiger 2, bráško, každopádně, OK, to by bylo, prostě je to Balák, bráško, je to Balák, co s ním, každopádně, on si svoje odehraje, jako to musím uznat, on si svoje odehraje, každopádně, když má jít do nějakého, kámo, rychlého souboje, bráško, kde se potřebuješ točit, tak kačená v čepici, tak Balakíňo úplně není to pravé ořechové. Každopádně dál jdem na SOZ-ko. Na SOZ-ku je neuvěřitelný, kámo, Lukas Paketa, který mě taky padl neobchodovatelný. Prakticky, hoši, celý tento tým je neobchodovatelný, co dneska vidíte na tomto videu, bráško. On je kompletně neobchodovatelný, tam není jediný hráč obchodovatelný. Takže bomba. No je, počkej, Davinson Sanchez je vlastně obchodovatelný, kámo. Jediný Davinson, no tak omlouvám se, vole, jsem zase řekl vám špatné info. Každopádně, hoši, Lukas Paketa je výborný, jakože doporučuji, každopádně jde vidět, jak už vychází lepší a lepší karty, tak Lukas Paketa už tak jakože zaostává trošičku, ale furt si odehraje, jakože furt své, stojí furt půl míče, že jo, protože staty má krásné a hlavně má 5 star skills, 5 star weak foot a to přesně chceš na box to box hráče, kámo, high work rate, on ti odehraje všechno, on ti odehraje všechno, já jsem s ním spokojený, bratře, jsem rád, že mi padl. Tak jo, teď bude přituhovat. Pravé SOZ-ko, hoši, pravé SOZ-ko je Pelé, bratře, podívej na něho. Jak jistě víte, z Prime Icon, z Prime Packu, bráško, z Prime Icon Packu mě padl, kámo, Primeový 98-čkový Pelé, vole, nejlepší, donedávna nejlepší ikona, co mě někdy padla ve FIFA. Pelé mě v životě nepadl, kámo, v životě mi nepadl Pelé a
on je dobrý, podívej, jakože je dobrý, podívej na ty staty, vole, tam všechno svítí zeleně, tmavě zelené, vole, všecko je okolo 95, 8, 7, vole, názor, bratře, on má rychlost, on má dribbling, on dokáže přihrát, on dokáže zakončit, bráško, on má vytrvalost výskok hlavičky, bratře, on dokáže hlavou vyhrát souboj, vole, on má 60 obranu, nemá kámo 30 obranu, vole, jak nevím, jak někdo ostatní, ale útočníci, on je prostě, on je všeobecně známý tím, že byl docela dobrý, pokud se o něm nikdy neslyšeli, tak zadejte třeba do Google, do YouTube, kámo, Pele, Goals and Skills a vyjde vám černobílé, kámo, filmy, kde je takový puntík, vole, který běhá s balónem, ani tam nevidíte. Každopádně, hoši, toto je Pele, bráško, Fajstar Skilly, bomba, bráško. Já jsem si říkal, ale hra se s minou 11 zápasů, dal 9 gólů, 4 asistence. Když mě padl ten Pele, tak jsem si říkal, ty vole, mě už této FIFA nic nepadne, kámo. To už je zlatý grál prakticky, co mě mohlo padnout, mě právě padlo. A hoši, v tomto týdnu vyšel nový Icon Moment z Packboardce, tak jsem ho tak udělal, poskladal jsem nenápad, udělal jsem to formu nenápadné rulety, hoši, a najednou se tam zjevil, vy víte kdo, no podle názvu, asi už to víte, jsem to na začátku řekl, tam se zjevil, ty vole, Icon Moment z puškáš, hoši. Víte, co na mě to nejlepší, co je, hoši, jak vy jste víte, já mám aj baby puškáše, já mám s baby puškášem, počkej, já vám ho ukážu, já s baby puškášem jsem odehrál 556 zápasů, takže docela vím, jak baby puškáš hraje, kámo. A říkal jsem si, ty vole, není to úplně to pravé ořechové, už potom, ať vidíte, nemá ani gol na zápas, ani asist na zápas, bráško. Prostě nebylo to ono, je to puškáš, má krásné staty, vole, ale něco mu chybilo, kámo, něco mu chybilo. A podívejte, má 4 hvězdy na skilly. A teď, když se podíváte na toto puškáše, kámo, oni ho upgradeli na 5 star skillera, bratře. On má 5 star skilly a to z té karty udělalo úplně něco jiného, kámo. Ta karta je grandiozní. Zakončování 99, vole, reakce 99, vyrovnanost 98, kontramíče 97, střely z dálky 97, bráško. Hej, to je prostě, vole, Ferenc Puškáš, ty vole, protože toto jsou fakt staty, ty vole. Endgame hráče. Každopádně, když zapamatujete si tyto staty a když se podíváme na Pelého, tak oni jsou velmi podobné. Ty karty jsou si opravdu velmi podobné, oba dva mají 5 star skills, 4 star weak foot, high medium work rate, jenže Pele má 173 cm a Puškáš má 172 cm a nevěřili byste, jak díky tému jednomu cm je ten Puškáš daleko víc obratnější. Každopádně, hoši, na streamu jsme odehráli 4 zápasy a dal jsem s ním 8 gólů, takže 2 góly na zápas a mimochodem všechny 4 zápasy soupeři rage quitli, kámo, protože nedokázali to dohrát, nedokázali, kámo, sílu Puškáše ubránit, takže jako docela se mě dařilo, borci. Z posledních 2 měsíce mě padl, kámo, Lukas Paketa, Prime Pele a Icon Moment Puškáš. Když se podíváme na Puškáše, tak se prodává za 3,5 milionu, kámo, takže mě reálně prostě padla ikona za 3,5 míče. Takže to docela, kámo, jakože přepal. Přepalená cena a když se podíváte, tak na tom trhu toho Puškáše není ani moc, jsou tady dvě strany, tyto malé. No to je prakticky jedna strana velká, jakože toho Puškáše je fakt málo, moc lidí ho neprodává, protože fakt jakože in-game je strašně OP. A můžu vám říct, ten Pele, počkej, ještě se podíváme na Peleho, Pele má hodnotu 2,6 milionů, takže o nějakých 700-800 tisíc, no dejme tomu o 800 tisíc menší hodnota, kámo, takže je levnější Pele a můžu vám říct, že ten Puškáš je lepší než Pele, kámo. Pokud se ptáte na toto, ten Puškáš je o stupínek lepší než ten Pele, bratře, a hlavně je agilnější. Ten Pele, kámo, nevím proč, nepřijde mě tak agilnější, každopádně ten Puškáš si daleko líp nabíhá, je prostě lepší, kámo. In-game je prostě lepší, mě přijde a možná i to zohledňuje ta cena, že stojí o 800-900 tisíc víc. Hoši, teď si možná říkáte, že jsem neuvěřitelný haluzák, že mě napadali, kámo, Lukas Paketa, vole, Pelečko, Primeový, Icon Moment, Puškáš, říkáte si, to je haluzák, vole. Mně nikdy nic nepadlo, jakože vám nikdy nic nepadlo a Gudo vypadly, vole, 2 Icon Packy za sebou, takovéto, kámo, karty za dražší než 2,5 milionu. Hoši, když si vzpomenete, mě celou FIFU nepadl žádný, kámo, hráč prakticky. Až na začátku FIFA mě padl Puškáš a potom mě třeba 4-5 měsíců nepadlo vůbec nic, kámo, jakože vůbec nic. Otvírali jsme víkendovky, otvírali jsme všechny SBCčka, party bagy, party picky, vole, všelijaké hovadiny. Nic mě nepadlo, bratře, prostě nic mě nepadlo. Vzpomeňte si na to, kámo, nic. A je to reálně po 5 až 6 měsících, co mě konečně něco padlo. Takže, OK, děkuju za to EA. Každopádně, hoši, in-game dohrajím klasicky, ano, klasicky, hoši, in-game dohrajím na 4-2-3-1, přičemž Puškáš je hrot, Pele je podrot. Klasika, bratře, nebudeme zdržovat, jdeme na to. Tak, co je proti nám? Ty vole, týpeček má Krui GF, Ronald fucking Dino, Kantečko, Fredinho, OK, jdeme na to.
Oči, vůbec mi to nevadí, bratře, podívej, dáme si naši formaci defenzivní a podívej. Když je jeden obsazený, tak to až na druhého, vole. A podívej, a bum. Ty vole, Raboni, on to nedal, kámo, hej, to by bylo krásné, bratře. Oči, viděli jste, hej, když máš prostě dva útočníky dražší než 2,5 milionu, kámo, tak jeden je obsazený, tak to až prostě na druhého a ten druhý ti odehraje úplně prakticky to samé. V bledě modrém, bráško, a ještě k tomu volný. Že nemusím prostě to spat jenom na jednoho hráče. Ty vole, puška, že jej viděli jste to zrychlení, kámo. Ten obránce vůbec nevěděl, jakože vůbec, to je prostě cheat code, vole. S ním, když to s tím, kámo, víš, jak s ním pracovat, vole. Hej, kámo, on je tak OP, ale to je hlavně s tím. Hej, kdybych měl samotného puškáša, vole, tak to asi není asi nejsem tak spokojený, ale že máš toho Pelého a že každý umí úplně to samé, vole. Každý umí nahrát, každý umí vystřelit. To je nádhera, vole. Ty s tím Pelém, vole, nahraješ úplně pingpongově, kámo, přesně, úplně kamkoliv. Vidíte, během 2 minuty, vole, stačily mi 2 střely, vole. Víte, jak jsem se vždycky trápil se střelama, kámo. A podívej, vole. Bum. Nevadí, dech a chytá, bráško. Kdyby toto byl gol, tak hotovo. Mimochodem, hoši, Puškáš má opět 2 góly na zápas. Pojde, Puškáš, bum. Nazdar, ty vole, Puško! Hattrick, vole. Hoši, já jsem říkal, toto je 5. zápas a já jsem zatím žádný zápas nedohrál do konce, protože, kámo, to je o... Mě by to samotného stralo, kdyby hrál proti mě, kámo. Já mám 3 střely, 3 góly, vole, 3x se nahrál do běhu a nazdal, bratře. Hoši, 5 zápasů v řadě s tímto týmem, rage quit, vole. Puškáš v tomto zápase 3 góly. Pojďme se podívat na nenápadné staty Puškáše, vole. 5 zápasů, 11 gólů. Měl jsem to někdy? Neměl, vole, v životě. Možná Giovanni dos Santos FIFA 15, kámo. OK, co proti nám, ty vole, Meta, Pelečko, Bapečko, vole, Camarissimo, vole, Baresi tam byl, nebo ne, to byl Maldini asi, že? Ale názor. Hej, prostě ty 5-star skilly oproti 4-star skillerovému Puškášovi dělají to, že když má hráč 5-star skilly, tak on dělá ty kličky, normální, kámo, jakože normální boroly a normální kličky, na které nepotřebuješ jakože velké skilly, tak on je prostě dělá rychlej ten hráč. A o to jde, hoši. 5-star skiller ten bolorol dělá daleko rychlej, kámo, a proto se daleko líp kličkuje, že jo. Hej, vole. A má zase 2 góly, vole, 5 minut, chápete to? Hej, chápete to? Všimáte si, vole, oh. Ale to je tím, jak říkám, že tam je vzadu ten Pelé, kámo, a ten Pelé mu umí dát ten přesný balon, protože kdyby vzadu nebyl Pelé, vole, kdyby vzadu, kámo, byl, já nevím, jako, Rabiot, kámo. Týpek to rage quitnul, bráško. Týpek to rage quitnul. Hej, to je 6. zápas v řadě, který jsem nedohrál a bude to rage quitnul, kámo. A všimněte si, že v každém zápase prostě Puškáš dá 2 góly, hej. Jako pojďme se podívat na staty. 6 zápasů, 13 gólů. Nazdar, vole. Nazdar, kámo, normálně nazdar, vole. Nazdar. Proti nám, ty vole, Fun Busten, to není Fun Busten. Ty vole, on to nedal, Puškáš. Hej, kdyby z toho tak padl gól, vole. Tak hotovo, normálně hotovo, kámo, Apoel FC proti nám, dobře, vole. To je první hráč, u kterého mě přijde, že je opravdu rychlý, že ho nedohání prostě obránci. Viděli jste, jak zrychlil, to byl nádhera. Hoši, já se obávám, vole, že tady je další rage quit, vole, já se obávám, silně se obávám, že tady je další rage quit, kámo. 7 zápasů v řadě rage quit. A to udělá, hej, když jsem měl toho Pelého, tak se vůbec to nedělo, kámo. Když jsem hrál toho Pelého, tak nikdo nerage quitoval, kámo. Mám s ním odehrané, nevím, tam bylo 7 nebo 8 zápasů s Pelem odehraných. A v životě se mě nestalo, kámo, že borci by to jako nějak rage quitovali. OK, co máme tentokrát, bratře? Jo, Bernard Sterling, vole, Herrera, hodně štěstí. Nevšiml jsem si obrany, ale to snad nevadí, bratře. Kde je, vole? Haha! Pique! Uslyšel hudbu, vole! Ale Ferenc to přehlušil normálně! Pique ho povodil, kámo, krásný finesse shot, vole! Nádherný finesse shot, bratře! Ferenc, vole! Ferenci! Ferenci! Kurňa Pele, bratře, hej, ten Puškáš,
Co jsi tam udělal, vole? Hej, co jsi udělal? Kámo, a ten gólman Courtois mu chytá jako dobře. Courtois mu chytá opravdu hodně dobře. Nevadí. Puška, Pelečko, dávnul Pelečko, dobré, nevadí bratře, nevadí, 2-0. Kámo, nevadí, ale krásně je tam potočil. Ok, bratři, máme poločas veden 2-0, úplně chillově, vole, a máme docela dost střel, vole, v tomto zápase si já myslím, že bude mít třeba takovou 8-9-10 střel, podle mě. Puškáš, nazdar, vole, obšlapovačky, bum. 3-0, ok, Puškáš má zase 2 góly na zápas, teď už to týpeček může chvíli do rage quitnout, kámo, teď už jsem spokojen. To je gol, šajtla. V klidu, vole, nic se neděje, bratře. Hej, to je ten Courtois, který chytal úplně všechno, vole, to není žádný random golman, vole. Hoši, toto je fotbal, borci. Toto je ta FIFA, kterou chci hrát, Hoši. To je přesně ono, ty vole. Hej, kámo, toto je přesně ono, bráško, to je... S úplnou lehkostí prostě tam pošleš, bratře, podívej, Puškáš si nabíhá, tak mu to tam dáš, vole, on to přebere, vole, a běží, vole, pojď, kámo, Puškáš, vole, Ferenc, kámo, Ferenc, vole, sekneš, dáš na levačku, vole, a střílíš, a Courtois to chytá, nevadí, to jsem měl technicky. Dobré, zjech, kámo, z dorážky, 6-0, bratře. Jak vidíte, podíváme se ještě na statistiky Puškáše, vole, na jeho staty, protože, hej, Puškáš bere si balon domů, takže dal hat-trick, borci, hej, kámo, to je fakt, já můžu říct, že toto je asi nejlepší karta, já jsem s ním fakt jakože úplně totálně hotový, vím, že to nebyla úplně nejlepší divize tady toto, že jo, každopádně, borci, to je prostě úplně, to je prostě nazdar, vole, to je fakt reálně úplně nazdar, hoši, Puškáš, 8 zápasů, 18 gólů, já nemám co víc k tomu říct, kámo, vole, 8 zápasů, 18 gólů, hotovo, kámo, hotovo, doufám, že se vám video líbilo, čauky, mělky, mějte se krásně, hoši, ahoši, čau, mějte se krásně, hoši, a pestujte slony, čauky, mělky, ahoj, 8 zápasů, 18 gólů, čau, vole, nazdar, tady vás, division rivals, zdar.